Pamatujte si, jak jsem asi cca před 2 měsíci natáčel My Little Universe? By the way, tu hru furt neustále mám mobil a furt to hraju. Jenom bohužel na to nemám dostatek času, kolik bych chtěl mít. Ale tak dneska tady máme úplně něco podobného od stejné firmy, až na to, že to je zasazený do fantasy světa. Tu se jas Švidejka a dneska lidi tady máme další videjko. Dneska si společně zahrajeme hru, která je fakt úplně strašně podobná My Little Universe, až na to, že to je zasazený do fantasy světa. Ta hra se jmenuje Dream Dale a oficiálně v Česku to moc podporovaný na Google Play není, takže jsem to musel stahovat ofiko prostě zase z nějakých stránek, ale ta hra prostě vypadá nádherně. Vypadá to fakt skvěle, už jenom kvůli tomu, jak je to zasazený právě do toho fantasy světa. No a já to nebudu vůbec zdržovat. Pojďme se instantně do toho vrhnout. Já doufám, že se vám ta hra bude líbit a pokud byste chtěli pokračování, tak samozřejmě hoďte tam ten like a nebojte se, jo, mám furt neustále v plánu natočit další pokračování z My Little Universe, nebojte se. Jenom bohužel furt neustále jako na to nemám moc extra čas, ale až tam udělám nějaký pořádný pokrok a půjdu třeba na druhou planetu, tak nebojte, natočím to. Nicméně, ale pojďme se do toho konečně vrhnout. Máme tady jakovýhle krásného týpka, který evidentně má v ruce nějaký luk, aspoň to teda tak vypadá. A my se máme teda dostat tady nahoru. Máme prý zachránit na začátek nějakou princeznu. Ježišmarja, já můžu jezdit na praseti, ježiš, tak to je top. Já můžu hned na začátek jezdit na praseti, wow. A jak mám zachránit princeznu? Vezeme teda dovnitř a teď jsem osobně dost zvědavý, co se sakra bude dělat vevnitř. Oh, ok, nějaký banditi unášejí princeznu. Musíme teda tu ženskou teda nějak jako zachránit. Pojďme teda jako tady samozřejmě jako tady do těch katakomb, takovýho dungeonu. A v podstatě hned na začátek já teda mám teda porážet tady nějaký týpky, jo. Takže to je na jednu stranu docela jako zajímavý, že vlastně ve finále my jenom netěžíme, ale zároveň budeme i porážet nějaký nepřátele, i když ve finále v My Little Universe to taky bylo, že jsme poráželi nepřátele, ale tady je porážíme na dálku. Což ne, že ne, ale to se mi celkem líbí. A koukám, že se tady něco děje, oni někam táhne úplně tady ještě někam dál, jo. Takže já musím pomalu, ale jistě, prostě pozabijete i všechny tyhle ty týpky. Ne, že ne, ale proč mi přijde, že to jsou jak, já nevím, posluhovači Davyho Jonese, protože to jsou jeden je prostě žralok, ten má kladivoun, druhý byl ten nějaká chobotnice, kámo, co to sakra je za to, za nějakou kru, fakt nechápu. My jsme se spavnuli úplně totálně někde v nějakým, já nevím, dungeonu, nebo co to sakra, a hlavně, ne, že ne, jo, trošku se teda ta hra laguje, nevím, v čem je problém, au. Počkej, já už jsem rovnou dostal dřevo, nevím jako jak, protože to bylo strašně rychlý, ale okej. Okay. Hele, poraž tady dalšího kladivouna, nádhera, a dostaneme se teda tamhle nahoru a snad já doufám v to, že, počkej, on unáší na loď a on ji chce unést úplně, to nemůžem dovolit, počkej, já ji stihnu, ne, hele, počkej, vezmu si lodičku a jedem za nima, pojď, jedem za nima, myslím si, že, co to, kámo, kraken, ne, jsem řetí. No, tak to je velmi pěkný. Počkej, hej, wake up, jakože zbuď se. Co se stalo, kde to jsem? Byl jsi unesen? Jsi a zároveň si o mě snil? What? Musíš to tady znovu vybudovat a zachránit mě. Takže to je vlastně mým údělem tady v této hře. Takže vlastně ve finále já jsem to, co bylo na začátku, tak to byl takový v fuzovkách proloh, který se nám zdal. A ve finále já teďko hraju za tohle týpka. A musím kompletně vybudovat celý království a tu princeznu zachránit. To teda ne, že ne, ale vypadá to velmi dobře, co se týče nějakého příběhu. Takže pojďme se od toho vrhnout, jdeme teda krásně začít vybudovávat tady nějaký jako království. Musím říct, že se mi to už jako takhle na začátku fakt jako líbí, takže uvidíme, jak to dopadne. Hele, na začátku teda můžu dokonce i získávat nějaký jakoby odměny za to, za ten quest, když nějaký ten quest splním, tak můžu prostě získávat za to odměny, jo. Tak to je fajn. Teda koukám tady vybudovat teda nějaký market, evidentně je to teda nějaký obchod, kde můžu získávat za dřevo, za dvě dřeva, jeden coin. Zároveň získám teda za to odměnu, jasně, už za chvilku budu mít druhý level. A tady teďko mám teda prodat 20 dřeva, ještě koukám nějaká další odměna. Mám prodat 20 dřeva na to, abych jako za to dostal teda asi nejspíš 20 coinů, takže tím pádem 40 dřeva, anebo mám 20 dřeva prodat a získám za to 10 coinů. Teďko moc nevím, jako jedno z toho máme prostě udělat, ale jo, to se uvidí, až vlastně ve finále já tam přijdu, jestli se mi to celý splní, takže schválně. OK, tak to bylo rychlý, jo, super. Buy new land, ano, už se nám teda odemkla možnost teda kupovat nějaký další jako lokace.
kupujeme to teda za coiny, což na jednu stranu je docela taky fajn. A teďko mám vybudovat teda nějakou pilu. Takže potřebujeme teda dalších 29 teda dřeva, není žádný problém. Prostě zase nakopu a pak to tam rovnou půjdeme dál. Chtěl bych to podle mě potom vylepšit ty samozřejmě sekeru, protože jak tak koukám, tak ta sekera je celkem taková jako tupá, že to jako hrozně dlouho trvá, než jako něco tady jako vykopete, což je docela dost takový jako na prd, ale zatím úplně v pohodě, nevidím v tom žádný problém. Jinak by vidíte, tady máme i baťoch, koukám, že jako baťoch má omezenou kapacitu, takže to potom budeme se taky nějak teda udělat. Tady můžu si, aha, tak jsem si toho prostě neodemknul, já jsem čekal, že si to odemknu víc. Sebral jsem si další dřevo a pojďme teda, ne, tam to nechci prodat, ne, nemůžem to prodat, já potřebuju na quest. Pojďme udělat teď ten quest a máme to, takže tohleto je lidi pila. Na té pile se mi teda předělává samozřejmě nějaký zase dřevo, což je fajn, ale předělá se mi to prosím tě na co? Já osobně teda vůbec nevím, na co se mi to teda předělá, ale uvidíme. Hele, build storage, storage se udělá z 50 dřeva, takže já tady nějaký dřevo teda tam samozřejmě nahážu. Hrozně se mi líbí i ta animace, hrozně se mi líbí i ta animace, kdyby ve finále jakoby v podstatě tam dáte nějaký jako materiály, tak ono se to tak jakože z poloviny jako postaví. To je, vidíte sami, teďko další jako ta, jako další patro se postavilo. Musím říct, že toto je velmi hezký, toto se mi fakt líbí, to ani v tom My Little Universe to tam vlastně ve finále není, takže vypadá to fakt dobře. Takhle, toto bychom měli, máme storage. Kámo, já mám týpka, který to dává za mě, no má, že to sbírá za mě. Hej, takhle hned na začátek a tak to je mega. Wow, kámo, tak ne, že ne, tak tohoto je fakt super. Takže ve finále já se už o dřevo skoro vlastně ani starat nemusím. Já tady vždycky můžu přijít a prostě můžu si sebrat dřevo, co ten týpek nakope. A jo, a je to easy. Možná předpokládám, že to budu moc i upgradeovat. Zatím teda to jako asi upgradeovat nemůžu, ale vypadá to na to, že to asi za chvilku upgradeovat budu moc. Hele, to je fakt super, to se mi fakt líbí. Aspoň to prostě nemusím všechno dělat sám, to je na tom nejdůležitější. Hele, pojďme si sebrat další dřevo, díky, mám 59, potřebuju ale 75, takže ještě teda pár dřevíček tady budu muset narubat, možná to teda tomu dědovi asi potom za chviličku vyrabuju, až on přijde, abych se o to nemusel já starat. Jinak v tuto chvíli teda my teda stavíme nějakou radnici, takže já jsem osobně zvědavý, co ta radnice mi dává teda jako za možnost. Here you can o takhle, tady si můžeme za coiny kupovat upgrade na nás. Iž no, tak to je super. Kámo, ne že ne, tahle ta hra je mým splněným snem jako na mobilu hrát, jo. Toto vypadá velmi dobře. Takže pojďme se na to mrknout. Teďko mám teda quest, že mám prej teda vylepšit pilu. Dobře, není žádný problém. Jenom trošku to vidím jako problémové, že nemám teda 130 coinů, ale to podle mě nahrabeme potom. Co mám teď nějakýho týpka? Special offer, to bude zase za peníze, no, no jasně. Takže kašlu na tebe. Jinak, co tady máme? Počkej, tohleto mi automaticky generuje teda dřevo, chápu to dobře? To je taky super. No tady máme takovýhle možnosti a to jsem ani nevěděl, že to prostě on mi to automaticky generuje dřevo. Týpek mi tady kácí automaticky dřevo. Hej, to je tak super. To se mi tak líbí, to je fakt paráda. Takže, já teda půjdu prodat samozřejmě to dřevo, co jsem tady teda nahrabal. A můžu, ne, nemůžu, ještě nemám na to dostatek peněz, to se docela teda divím. Já teda taky budu muset přiložit ruku k dílu a budu muset trošičku něco tady teda jako narubat. A pak to prodám a půjdem teda koupit teda upgrade. Já si myslím, že právě největší problém je v tom, že tady to máme dva dřeva je za jeden coin, jo, což je asi největší problém, ale zatím úplně v pohodě, jo. Hele, pojďme to teda upgradenout. Takže, sawmill performance 130. Tak, easy, je to tam. Ty mi dej krásně, teďko tady ten quest jsem splnil. I počkej, tady máme co novýho zase otevřít. Oh, build workshop, pěkně. Takže počkej, teďko má teda větší kapacitu. Kapacita na 65. Dobře. Hele, není vůbec žádný problém, prostě pohoda. Já jsem spokojený s tím, že tu má teda větší kapacitu a třeba to jede i daleko rychlejc, ale ne, spíš si myslím, že asi ne. Tak či tak, já budu muset teda vydělat nějaký peníze. Koukám, že 20, takže asi jako není problém, já teda asi tady to teda prodám, to co mám u sebe a půjdem to teda investovat tady do tohohle, takže bych měl teda asi nejspíš otevřít celý nový ostrov, ano, přesně, takže super, koukám, že tady budu mít asi nějaký pumpkiny potom, takže to bude taky pěkný, týpek aspoň čky stovka, to je zase za reklamu, tak to nic, tohle to mi prosím tě dej, ano, 56 dřeva mám.
to musím investovat tady do toho workshopu, takže ještě koukám, budu potřebovat 44 dřeva, to taky není vůbec žádný problém, vezmu si rovnou tady od týpka 20 a rovnou teda můžeme pokácet aspoň i něco my, zase přidlužíme ruku k dílu, takže taky paráda. A koukám, že tady dokonce mám i prase, ale na něm teda bohužel nemůžu jezdit, dokovat si samozřejmě zase nekouknu na reklamu. Ach bože můj, no prostě jsou taky ty vychcaný taktiky, no ale ne, já prostě jako reklamu tady jako na to používat nebudu, přijde mi to úplně totálně zbytečný. Tohoto ještě pokácím a půjdem teda samozřejmě teda to postavit, protože už mám na to dostatek dřeva, nevím v tom žádný problém. A co je sakra tohleto, ten workshop, to by mě celkem jakože zajímalo, uvidíme to teď. Jo, aha, my si můžeme otevřít novou věc a ta nová věc je konkrétně teda nějaký pickaxe. Ten pickaxe teda se podle mě bude docela dost hodit, třeba na nějaký jako kamení, ale v tuto chvíli teda nevidím hlavně kolem sebe žádný kamení, to je asi na tom jako nejdivnější, jo. Nechám se překvapit, třeba jako v další lokaci to kamení bude, nebo se to třeba spavne instantně po tom, co jako já si to teda upgradeu, jo, fakt jako v tom nevím. Ale jakož mám 106 dřeva, tak já si teda ještě nejspíš tady otevřu teda nějakou věc. Teď koukám, že když postavím tohle ten most, tak se mi otevře nová lokace. Ale to je všechno. Jo, koukám, že už mám, můžu mít to kamení. Teď mám ten pickaxe, jasně. Tak to je fajn, že už se mi vlastně odemkla zase nová věc. Jsem velmi rád za to. Teď dokonce koukám, že budem potom potřebovat i nějakou lopatu, jo, což je docela dost zajímavý, ale to se jako uvidí až někdy v budoucnu. Nicméně, hele, týpek, který už má teda koukám plno, tak já mu to samozřejmě seberu, hezky, kamaráde, děkuju moc. Teď si můžeme otevřít další lokaci, aha, aspoň tady má teda další dřevo, doufám, že týpek bude spokojený. A dalších 30 můžu investovat sem, ale zatím to investovat nebudu, protože já teďko šetřím právě na ten pickaxe, přece jenom ten pickaxe stojí opravdu hodně, takže nechci jako to tady prostě nějak extra zdržovat, chci prostě hlavně dělat ty questy, protože pomocí těch questů se pořád neustále dostáváme dál a dál. Ale tak toho dřeva, nebo těch coinů, bych měl mít už dát dostatek, vidíte sami, že mám ještě jako daleko víc, než bych měl mít. A už máme konečně teda pickaxe, skvělý, takže dáme samozřejmě zase get reward, ano, další get reward a collect 20 stoneů. Jasně, takže my jsme teda teďko ten most vlastně ve finále si otevřeli už jako předčasně, takže za to jsem aspoň rád, že už jsem si ho otevřel jako předtím, není žádný problém. A pojďme narubat teda 20 kamene. Nevidím v tom žádný problém, prostě zase to tady prostě nějak narubem. Teď zároveň vidíte, za jak dlouho se vygeneruje nebo vyregeneruje vlastně ten další kámen, takže to je taky fajn. A jenom 12 kamene, takže vlastně 6 kamene dostanete vlastně z toho jednoho kamene, to je velmi zajímavé. OK, hele, za 60 toho dřeva já si zde otevřu. Oh, pozor, to je nová lokace a tam koukám, že budu potřebovat něco, že 50 a 50. Dobře, tak já počkej, ještě vezmu tady ten kámen, ať to máme teda narubaný, ať máme splněný quest, takže get reward, ano, a build stone mine. Máme postavit tady ten teda důl, tu důlní šachtu, v podstatě, když to tak blbě řeknu. A no, bude to stát ještě docela dost, jako toho kamena a všeho možného. Ale ono je možný, že tady ta šachta, tady ten důl vlastně ve finále mi potom bude produkovat kámen automaticky. To by bylo velmi dobré. Podle mě to tak bude. A nebo samozřejmě to bude to, že tady bude týpek, který mi bude ten kámen rubat automaticky. Což by bylo taky velmi dobrý. Přeji zlato. Kámo. Oh. Je to z toho zlatého dostávám 5 kamene. No to je cool. To je very cool, takže vlastně ve finále tohoto já mám teda vyřešený, já teďko teda půjdu samozřejmě si sebrat samozřejmě nějaký ještě tady tohleto dřevo a můžu mít teda další lokace, již má hele, teďko už můžu prodávat i víc věcí, dokonce ryby, jabka i kámen za goldy. To je cool. No, toho dřeva mám teda trošičku daleko víc, ale tak jako v tom nevidím žádný problém. Pojďme to tam teda odnést a uvidíme, co to teda bude, jestli to bude týpek, který bude kácet. Jo, no, tak je to týpek. Vidíte sami, je to prostě týpek, který tady prostě těží kámen a já můžu kdykoliv k tomu přijít a prostě to tady sebrat. Takže jo, je to prostě automatizace další a to je prostě nejlepší, co může být. Já úplně totálně miluju hry, kdy můžete mít takovouhle automatizaci a už se o tom prostě nemusíte vůbec starat, to je prostě skvělý. Zase se samozřejmě zase další reward a teďko máme teda upgrade note storage zase znova na level 2, evidentně podobně to bude storage právě toho kamene, takže nevidím to taky žádný problém. Pojďme se teda na to mrknout, ten storage, to je tohleto? Vypadá to, že asi jo. Player storage kapacity z 50 na 65. Podle mě to možná bude kapacita právě těch jako zaměstnanců. Jo, počkej.
Aha, počkej, on to nese sem? Jo, takhle. Jo, fakt to může být jako maximální kapacita tady tohodle. No tak to samozřejmě musíme zvýšit. To musíme lidi zvýšit, prostě... Musíme, jo, já prostě potřebuji mít větší kapacitu. Takže, teď si můžeme vždycky vybrat, kolik toho chceme prodat. Takže já dám třeba takhle a takhle, why not. Máme 170 už, takhle kapacity, jasně, reward. A co tady máme dál? Je, už můžu mít lopatu. Tak to bude taky velmi dobré. Jo, vidíte tady, počkej, možná teda potom uvidíme teda, jo, kapacita 65. Takže to je velmi dobrý. Už to máme teda vylepšený. Teďko potřebuji teda 200 coinů na to, abych teda mohl samozřejmě mít lopatu. Není problém, já teda všechno, co vydělám, tak no, co tady naberu, tak všechno prodám, abych mohl to teda získat co nejrychlejc, takže nevidím v tom žádný problém. Tady samozřejmě nabereme i ten kámen, který se mi takhle hezky tady jako nadělal, takže taky skvělý. Týpek mi tady teďko taky tady jako nabírá další věci. Ty to samozřejmě můžu ještě prodat, sell all, děkuju. 186 už mám, už jsem skoro tomu blízko. 210, je to tam lidi, takže pojďme se na to mrknout. Pojďme si teda udělat teda lopatu a jsem fakt zvědavý, co se teda bude nacházet právě tam v té jouře. Jo, tam je, jak máme tohleto, tohoto mi hrozně připomíná Animal Crossing, když tam máte prostě nějaký věci schované takhle jako vždycky v zemi. Takže jsem hodně zvědavý, co se tam teda bude nacházet. Schválně, pojďme k tomu. OK, nějaký poťák? To je na souboj? Já můžu na souboj, vy si takhle tady můžete vylepšovat i vašeho hrdinu. Ježiš, tak to je super. To je lidi super, tak tohle se mi fakt mega líbí. Tohle je fakt super. Hele, další lokace, co potom můžeme postavit. Já bych to spíš lidi viděl na to, že tady bychom to dneska ukončili. Jako ukázka hry to fakt úplně totálně stačí. Pokud byste měli zájem, natočím další pokračování, ale tohle je fakt skvělý. Tohle mě strašně mega baví a já to instantně hodit do mobilu, aby si to mohlo zahrát, protože to je fakt super. Ale uvidíme se někdy příště, doufám, že se vám video líbilo, pokud ho dejte like a uvidíme se příště, zatím. Čus.